Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 74, 38, 64, 41, 47, 67, 12, 50, 59, 73, 57, 2, 21, 26, 3, 79, 23, 80, 52 a číslo 4. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 0, 5, 5, 8 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.